No jasně. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Otočka. Jedna. Druhá. A na druhou stranu dvě. Jedna. A druhá. A břicho. Oh. Oni neudělali břicho? Počkej, Obelixi, počkej. Stůj, Obelixi, stůj. Tak takhle ne. Já jdu nahoru. Obelixi, zůstaň tady. Na to pustí. Viděli jste to, jak zlobí? Obelix to zastaví. Tak, teď jsme to měli krásně. Jedno kolečko, druhý kolečko. Místo tam toho motání. Co to nejlepší, ne? Já se teďka trošku točím. Kde jste? Halo, děti. Tady. Výborně. Takže takhle si dáme ty kolečka, jo? A já to zkusím s Obelixem. Je nebezpečný v tomhle, protože tam hrozí, když já se s ním roztočím, že on je hodí někam do parku. Jo, tak kdybych náhodou tady chvilku nebyl, tak to znamená, že jsem odletěl a za chvíličku zase přijdu. Tak Obelixi, dáme asi tu samou, tu už máme namakanou tuhle písničku, viď? Jo, profici. Chcete si třeba natáhnout na chvilku, než přijde? Ty nemáš dvojici? No to se mi nějak nechce líbit, teda. Tak pojď, pojď tady, hele, pojďte kluci spolu. Tak, a víte, jak se to dělá, zkusíte si to, než přijde Obelix? Takže, touhle rukou ty se zahákneš, touhle, tak, točte se, kuci, jednou, ještě jednou, a teď výměna rukou a na druhou stranu. Tak, jednou, po druhý, výborně, tak, máme to namakaný, teď to bude úplně ladit, nikdo nebude na tom tak blbě jako on, jo, i kdyby spadnul, pravý. Tak, pusto, a pojď. Ahoj, ale jak skočí, jo. Ahoj, Míšo, co tady děláš? Zpívám si a tančím. Pojď se zkusit se mnou. Jsi pravý? A zvládnu to. Tři, čtyři. A tačka. Jedna. Druhá. A výměna. Jedna. Druhá. Třetí. Čtvrtá. Břicho. Zase to břicho. Když to zastavit. Tak já myslím, že si dáme poslední kolo, protože on se to nikdy nenaučí. On do všeho cpe břicho. Tak to vypni, Obelixi. Podívej, dáme ti poslední šanci. Dáme mu tu šanci. Klustofix. Nedá se nic dělat. Klustofixi. Tak to pust a pojď k nám, Klustofixi. Jdeme na to. Ahoj, Jano. Ahoj, Jíšo. Co tady děláš? Vždycky, když skočí, jak si prdne. No, jdem. Dva, tři. No jasně. Hop. A otočka. Jedna. Druhá. Jde zrychlou, Klustofixi. Jedna. Druhá. A teďko pozor, zastavíme se. Ne, břicho, ne. Ne, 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 ne. Jdeme do stran. Ne, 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 ne. A jdeme do stran. A jdeme. A raz. A jedeme. Raz, dva, kop. Raz, dva, kop. Raz, dva, kop, raz, dva, kop, a ještě jednou, a ještě na druhou stranu, a teď rubho, vyskočíme, rubho, a teď břicho nakonec, oh, výborně, výborně, byli jste perfektní, chcete si ještě jednou zatancovat, co, já už teda ne, já toho mám plný brýle, ale pojďte k nám, pojďte se odměnit, určitě se najde pro vás, pro všechny něco, protože vy jste mě, co vy jste mě, víte, co vy jste mě, víte? Cože? Pomáhali. Prosím tě, a s čím? Věděl by někdo s čím? S tancováním. No a koho jsme učili tancovat? Klustofixa. Hezky, Dádo. Ty jsi potatíko, je šikovnej. Mimochodem, to je můj klub. Tak, Klustofixe. Hele, a prosím tebe, myslíš, že byl lepší než my tady dole, ten Klustofix? Řekni normálně ne. No, jo? Ne. No říkaj. Takže Klustofixi, ještě na příští akce máme co pilovat, ale zase na druhou stranu, já si troufnu říct, že zhubnul minimálně 10 kilo, co? Pojďte, abyste nezhubli vy, ať se zatížíte aspoň nějakýma dobrotama nebo nějakýma cenama. Od vám Klustofix za tu vaši pomoc byl rád něco dá ze svého, pozor, to ještě hlavní cena do soutěže, ale tady vybírejte, to je DVDčko, kde se můžeš naučit čarovat a třeba příští rok budeš účinkovat tady s náma. A dělat tady podobný binec na pódiu, jako kouzelnice, která už na mě, zdraví mě a mává mě.
Pozdraví, tak, kytičku. Díky moc, kamarádičkové. Jinak zase na pódium chviličku dáme pauzu, abychom se vydechali, to určitě chápete, protože...